například tady ta zpráva, že bude druhá řada Asoky, tak jako kdyby byla, jo. Já jsem upřímně viděl Jasmine Krák jede, super. Mně chybí ještě poslední epizoda, já jsem ji ze středy ještě neviděl, ale dokoukám to. A pokud fakt bude druhá řada Asoky, tak za mě jako, hele, za mě ten seriál byl dobrý. Jo, za mě byl dobrý. I když spíš Andor mě bavil asi víc, upřímně. Andor mě bavil o trochu víc. Můžeš taky napsat, Lorexi, tvůj nějaký menší názor na Asoku? Přímě ani nevím, co Dave Filoni dělal předtím. On se většinou dělal jenom jakoby Star Wars věci. A očividně se i podílel na tom tady tom filmu, který byl průměrný za mě. Za mě taky Asoka byla fajn. Jo, ona byla skvělá, mě třeba se mi nejvíc líbil asi ten díl před tím kameem s tím, tam byl Anakin, ne? Myslím, že to byla 4. nebo která, ale epizoda předtím, tak tam jak po sobě šli, tak tam byly strašně dobrý fighty a tak. A ke konci nakonec bylo to, že jsem ukázal Anakin, tak tady tu epizodu myslím, tak za mě byla asi nejlepší. Pak na to navazovala i ta další epizoda, která byla taková už s těma flashbackama a tohle. A bylo to fajn, ale nepřišlo mi to vyloženě jako totálně jako hustý. Chápeš? Prostě to byl takový fanservice, který za mě byl fajn, ale dal jsem prostě té epizodě 4 hvězdičky jako většině těm dalším epizodám. Takže za mě ta epizoda, já nevím přesně, jak už která to byla, jo, ale prostě jak tam byla na tom Sitosu a byly tam totální bitky a ona tam jakože umřela, ta Asoka, tak to za mě byl asi nejlepší díl. Akorát mě hrozně štvala ta Sabine, jak naložili s tou sílou, že se se naučila tak rychle. Jo, jako jo, mě taky přišlo divný, že přežila ten útok toho lightsaberu. Že prostě, hele, já na Star Wars koukám rok. Ale nechápu, proč po lightsaberu dokáže přežít. Jo, chápeš? Viděli jsme tady třeba Qui-Gona, který umřel hnedka ve skrytý hrozbě. Myslím, že asi úplně stejná situace, že byl prostě probodnutý a nechápu, že bylo po něm. Nebo naopak, teda nechápu, že ona to přežila prostě. Pak nemáš ten pocit z té síly, chápeš? No jasně, přesně tak. Ale jako Asoka byl dobrý seriál, mě zbývá teda ještě poslední epizoda, ale já hlavně neviděl ten seriál Rebels. Jo, já jsem viděl asi jenom 2 epizody, nějak mě to vyloženě nenadchlo, takže já k těm postavám nemám takový vztah jako většina lidí, kteří se na ten seriál těšili, na tu Asoku. Takže... Ale i tak jako bavilo mě to. I když mě víc asi upřímně bavila Asoka v Mandalorianovi, v 2. sérii, ale jako byla fajn. Já teď nevím, ten její Huyang, nebo sorry, ale prostě teď jsem se nespomněl na to droida, ale ten byl docela fajn, no. Je to kravena, no, hlavně když už to soupeře pro Bon lightsaber, tak pohnu trochu do strany a je rozpůlený, víš co. No jasně, nedává to smysl. A ještě lightsaber, kde máš 1000 stupňů, prostě nevím, no. Já vím, jo, přesně, je to prostě magořina. Ani to tam pořád nevysvětlilo, mi přijde. Jako trošku, jako dobrý stalo se, no, ale bylo to divný, fakt jako WTF. Určitě, že Filoni dělal jenom Asoku, ale myslím, že už jsem hodnotil asi všechno. Jo. Tady Ztracení Jediové, taky jsem hodnotil. Jo, počkej. Tady byly ten první 2, pak tady byl ten 3, jak už letěl ten Sith, mám takový dojem. A Stínový válečník, to bylo, jo, to bylo s tím Anakinem, jsem dal prostě 4, ale ta 4,
ta čtvrtá, o které jsem mluvil, tak za mě byla asi nejlepší. Totálně dobrý fighty, hlavně co si budeme, ta mladá herečka, která hraje tu, to mi padlo její jméno, tu mladou blňatou Sidku, nebo jak ji mám nazvat, prostě Sid, to byla totálně sexy, nebudu lhát. Takže prostě totálně skvělý, jak dialogy, tak fighty, za mě čtvrtá epizoda byla fakt asi nejlepší. A jo, a tady to jsem už nehodnotil. Jo, bych dal zatím 4. Tady bych dal. Jo, to je to poslední, co jsem viděl. Takže taky 4. A u toho posledního nevím, no. Jako bojím se, že je modrej, ten poslední díl. Nevím, co od něj čekat. Uvidím, no. Andor. Hodně lidí nadávalo na ten Andor, že prostě, nebo ne nadávalo, ale prostě měl takový ten argument, že prostě není to o světelných mečech, tak mi to nebude zajímat. Jako nebyly tam lightsabery vyloženě, myslím, že tam vůbec nebyly, ale i tak to bylo totálně skvělý. Asi věřím, že mám, nevím, fakt teď nevím, jestli mám Rogue One radši, nebo tam na stejno i s Andorem. Nevím, ale prostě asi spíš Andora, jo. Oba, jak film, tak seriál byl totálně skvělý, protože Andor funguje jako prequel k Rogue One, bude tak jakoby spin-off, a to je jedno. A prostě totálně skvělý, já jsem tomu dal 5, pak jsem to snížil na 4, protože jsem si řekl, že to není nic velkého. A nakonec jsem tomu vrátil tu poslední hvězdu, že prostě Andor je za mě totálně skvělý, že to zaslouží, že potom Book of Boba Fett, který byl za mě průměr většinou, tak jsem řekl, že to Andor zaslouží. Jo, Andor byl fakt skvělej. Bavili mě, mělo to 12 epizod dokonce, ne 9. To prostě luxus, mě to bavilo od začátku do konce, všechny ty postavy, bavilo mě to. A momentálně už to jsem asi jenom já, jo, takže... No, takže asi tak, no, k Asoce a Andorovi. I když Andor už je prostě, jako když takhle se zpětně ohlídnu, tak Andor už je celkem stará záležitost, kdy mu to vyšlo. Myslím, že září minulý rok, jo. Takže jakoby se tady vyjádřuju k něčemu, co už je přes rok starý. Ale i tak, Andor mě bavil a určitě ho doporučuji. A teď nevím, jestli tady to je reálný, jo. 24. Teď vůbec nevím, jestli je druhá série vůbec potvrzená. Tomu bych ani moc nevěřil, protože ČSFR občas píše takový pitomosti, ale pokud jo, tak si tady nechám ujít. Jsem tady celou dobu. Andor mě taky bavil, asi více jak Ahsoka, no. Fakt jo. Jsem tady celou dobu. Já jsem viděl, že tady je jenom jeden člověk. Nevadí, super, tak pokud tady jsi, tak super. Ne, já jsem právě myslel, že ty jsi takový typ, že se s Ahsoku strašně těšil. Já si pamatuju ještě v době, kdy jsem na Star Wars nekoukal, nebo začínal jsem minulý rok a ty jsi mi poslal ten leak té Ahsoky a byl jsi to úplně vytřeštěnej, nebo jakoby měl z toho strašnou radost. A já jsem říkal, OK, jako začínám koukat na Star Wars, proč ne, podívám se na to. A rok zpátky, jako teďka, tak jsem fakt myslel, že Ahsoka tě baví víc jako seriál než Andor. Já myslel, že Andor si bral jako průměr nebo něco takového. Nebo že jsi to užil tak nějak lehce nadprůměrně. A ty jsi tomu dal co? Ty jsi tomu dal 4 celkově. OK. Jak jsem říkal, taky bych tomu dal 4. Ne, počkej, ty jsi tomu dal 5. OK, kámo, jsem nečekal, že Andor se ti líbí tolik. Jo. Těšil hrozně moc, ale docela mi to zklamalo, no. Prostě nejlepší na Star Wars ta síla, ty meče a tak. Jo, přesně. Já jsem se koukal na jedno video od Hrotyho, nevím, jestli jsi viděl taky. On tam mluvil i o té myšlence toho, že v původních Star Wars tam řešili, že síla
je prostě jakoby záhada taková až lehce mytologická, nebo něco jako jak to mám říct, ne nadpřirozeně, oni to je spíš jakože přírodní, normální, ale že prostě to je taková záhada, že to je lehce taková magie a tak. A pak přišla prequelová trilogie a začala to brát hrozně vědecky. Jak se tomu říká, ty Michokondriány, nebo sorry, teď nevím, ano, byl luxusní, jo, byl skvělej, fakt ty postavy všechno. Oni v těch prequelech začali brát jakože podle množství těch Michokondrián, já nevím prostě, ale to je ono, že ono to už snižovalo takovou tu záhadu, že už to je prostě vědecky podložený jak kdyby a už to nemělo takový efekt, ta síla, že se to prostě začalo brát vědecky a už to bylo trochu divný, že to prostě Star Wars takhle zkazilo. Ale to je jedna věc na prequelech, která mě celkem mrzí, i když upřímně jo, mám rád prequely. Mikrocholirany. Ne, asi to podle napsal blbě. Ale já to zkusím najít. Ale chápeme se. Michokondriány, něco takového. Něco, já to zkusím napsat s S-kem na konci, že jo? Star Wars, mi něco vyplivne, něco podobného. Michokondry. No tak teď fakt nevím. Star Wars. Já fakt nevím. No to je jedno, ale pochopili jsme se. Mikrochloriany. Jo, mikrochloriany. Teď už to tam slyším. Jsem to myslel. Jo, přesně, to je ono. Kámo, já tady streamuju už nevím jak dlouho, ale už tady mám jakoby záznam ze streamu a můžu to vydat s tím, že jsme se tady bavili o Star Wars a stačí to už jenom jakoby lehce se stříhat a pojmenovat to pokec o Andorovi, Ahsoce a Star Wars celkově a můžu vydat takový 7-10 minutový video. Ale to jsem neřekl. A když tak napiš, jo, jestli něco hučí, nebo jestli tu bouchám do stolu jak cripple, nebo cokoliv, tak klidně řekni, jo. Pokud je něco špatně, nějak to nastavím. Ale všem myslím, že mi tady trošku bouchají sluchátka o stůl. Jakoby třeba Ahsoku jsem poprvé jakoby nepotkal, nebo neviděl jsem ji skrz ty povstalce, ty Rebels, ten seriál. Můžeš, let's go, akorát nejsi na správném kanále. Je to vydat, ne? Ale to je jedno, já vlastně udělám z toho záznam, ten si stáhnu, kvalita je fajn, díky. Kvalitu. Video si stáhnu, ten záznam, že jo, nějakou sestřihnu a dám to na svůj kanál Kraty, že jo. Jo, tady ty záznamy nebudu nechávat. Asi možná, když udělám čistě jenom stream na téma toho dubbingu, tak až pak to tady nechám jako záznam, protože to se mi jako záznam nehodí na tady ten kanál. Takže já pak vydám sestřih. Ale zpětně, chtěl jsem říct, že tu Ahsoku jsem poprvé nepotkal v Rebels, jako většina lidí. Jo, vlastně ona původně byla v tom filmu, jak to bylo? Clone Wars. No, v tom filmu, já jsem ji tam poprvé viděl a nějak jsem si ji neoblíbil, jo. Jo, takhle, ok, dobrý plán. Jo. A já jsem si pak řekl, že zkusím jít na ty animovaný Clone Wars, na ten seriál, který je podle lidí jeden z nejlepších seriálů a že to patří fakt do té poloviny dobrých Star Wars. A já jsem se k tomu ještě nedokopal, ale nevím, jestli se k tomu ještě dokopu, protože prý tam je Ahsoka úplně nejlepší. Jo, z toho filmu animovaného, tak i z Ahsoky z toho seriálu, tak prý v tom seriálu Clone Wars je úplně nejlepší. Nevím, jestli se na to někdy podívám, ale
tady tam je úplně skvělá a nevím, ještě co, nedostal jsem se k tomu, takže já jsem ji v podstatě viděl, no vlastně ještě v Mandalorianovi a nevím kde všude ještě, ale viděl jsem ji prostě původně z Clone Wars. A jak jsem si ji extra neoblíbil, jo, tak říkám, podle mě byla nejlepší asi v Mandalorianovi. A uvidím, co s tou postavou bude dál, no. Jako já, když jsem viděl celou ten seriál, tak se mi vyloženě jsem ji nebral jako hlavní postavu. Já nevím, koho jsem tam bral jako hlavní postavu. Já jsem si ještě tolik neoblíbil, abych se o ní jako vyloženě bál nebo tak. Kamo, jako já jsem možná divnej, ale já jsem bral hlavní postavy, hlavně ty Sity, nebo jestli mám říct Sity ještě v dobách už za Nový republiky, ale prostě mě bavil ten vztah mezi tím Sitem, mistrem, s tím padavanem, že jak byl na tom Sitosu a říkali svůj plán a jako fakt parádně hezká herečka, nebo prostě hezká herečka a parádní herec, jo. Fakt za mě to skvěle zahráli a bavilo mě je sledovat. A že jako takhle, ona se aspoň ty vole, já nevím furt její jméno, ale ta jeho padavanka, že prostě se nehrála na žádnou badass přestěnou holku, jako je třeba Rey Skywalker a podobně. A že prostě byla v pohodě, jako, že měla normální pocity, nebyla nějak přesílená. Samozřejmě neviděl jsem furt tu poslední epizodu, na kterou se furt chystám, ale fakt za mě skvělá postava, i s tím mistrem. Jo, a to jsem nezmínil, hlavně to jsem taky neviděl, že jo, z Rebels, ale Tron mi přijde strašně skvělý. Já jsem ho viděl v té předposlední, mám takovej dojem, naposled. Tam jak, jo, v té epizodě, jak naposled potkala, myslím, že to bylo tady asi, jak tam potkala toho Ezru ke konci, tak se tam ještě v půlce nebo někdy ukázal ten Tron. A za mě vypadá fakt dobře. Jako jo, sice vypadá trochu jinak v tom seriálu, vypadal, že tam byl takový hubenější a tak, ale mě to extra vůbec nevadí. Za mě vypadá fakt skvěle a když jsem divnej, možná to řeknu fakt divně, ale on mi připomíná Hitlera. Jo, prostě stavba toho těla trochu, že byl takovej lehce širší, nebo prostě fakt jakoby tou siluetou mi připomíná trochu Hitlera a za mě to CGI, nebo nevím, jestli je natřenej, vyloženě modrou, vypadá to fakt dobře. Jako já se na něj nemůžu stěžovat. A i ten výraz, myslím, že to bylo v té 7. epizodě tady, poslední, na kterou jsem koukal, té předposlední, tak když zjistil, že Ahsoka je padavanem Dartha Vadera, jako Anakina, tak úplně čuměl a já si říkal, ty vole, to už nějaký emoce a fakt mě to bavilo. Tron je mega super, strašně dobrý, dobře zahraný. Jo, jasný, co vlastně docela Adolfíka připomíná. Jo, právě. A jak má i takový ty holinky nebo něco takového. A mně se i celkově na Star Wars strašně líbí, že to je všechno retro. Já nevím, jestli tak zamýšlelo už i z těch komiksů, protože já jsem je moc neviděl. Tolik jako třeba u Marvelu, ani jsem je vůbec nečetl. Já jsem nikdy žádný komiks nečet. Ale ten retro styl, možná to asi jenom pochytili z původní Star Wars, že prostě ty čudlíky takhle nějak vypadají a tohle co všechno a že to zachovávají až do dnešních seriálů a když vidím nějaký ty původní, já nevím, jak se přesně jmenujou, ale přes ty imperiální stíhačky, nebo říkám to fakt nebyl, letouny nebo tak, i ty kostýmy Dartha Vadera a i ty piloty rebelů a všechno tohle tak mi to působí strašně retro, jak kdybych koukal na původní Star Wars. A líbí se mi, že tam zanechávají takovéhle věci, ale pak když vidím bílý lightsaber třeba u Ahsoky, úplně se mi tolik nelíbí, upřímně, ale fakt když vidím třeba zelený lightsaber nebo modrý, tak to má asi logicky většina lidí. Ale, nebo když vidím třeba fialový vlasy Sabin, tak mi to tam úplně nesedí. Ale prostě nevím, prostě fakt se mi strašně líbí ten retro vizuál těch Star Wars. Totálně skvělý. Taky tě mávám Lorexy. Děkuju za zamávání. Takže tak. Úplně byl ten retro styl.
A vůbec nevím, jak jsme začali řešit Star Wars. Jsem vůbec nečekal. Štve mě, že si Ezra nevzal ten meč. On byl ke konci Rebels hrozně silná cool postava. Jo, hele, já jsem Ezru, jak říkám, neviděl jsem Rebels, takže jsem vůbec nepoznal Ezru. Poznal jsem jenom ke konci tý 6. takový den. A v Asoce ho moc neprodali, dla mě. Jasný, no. Jako, já jsem viděl někde nějaký leak, že on tam držel meč, a to bylo z té asi poslední, z té 8, kterou jsem neviděl, takže asi děkuju za spoiler. I když jsem to vlastně už viděl, takže to je jedno, ale prostě držel tam světelný meč, no a co. Ale asi jako jo, no. To úplně nedokážu porovnat, jestli je stejný nebo ne. Já třeba nevím. Myslíš, že jak se jmenuje, prostě ten seriál Ahsoka, že navazuje chvilku před tou, sorry, že do takových debilních témat zabíhám, jo. Já v podstatě beru Ahsoku jako poslední z toho univerza, že se dál nikam nedostává, ale jen tak pro zajímavost. Je to chvilku před sequelovou trilogií, nebo to je několik let. Hádám, že to asi naozaj lehce po Mandalorianovi, po té 3. sérii. Ne, já myslel v té předposlední epizodě, jak mu ho chtěla dát Sabine a ono nevzal. Jo, takhle. Jo, to vím. Jo. No a takhle, jestli navazuje, takhle, asi si myslím, že Mandalorian je Mandalorian 3. řada, pak na to navazuje Ahsoka, a pak je třeba několik let pauza a až pak teprve se z toho popela Imperia, bla, novej 1. řád, nebo jak se to jmenuje. Dopředně jsem viděl 2 díly a ten 3. jsem už nikdy nedokoukal. Viděl jsem ho minulý rok a utekl už asi cca rok a furt jsem nedokoukal Vzestup Skywalkera. Jo, a asi to nikdo nekoukám, vůbec se to nezajímá. Já budu rád, když to uvidím, když jsem to viděl jednou, to první a druhý díl, a už asi nemám v plánu se na to nikdy podívat. Já to nechám v klidu zapomenout. A když teda vyjde ten další film, jeden z těch 3 filmů o T-Ray, že bude trénovat ty nový padavany a nějaký novou generaci Jediů, tak proč ne? On má být z toho Mandoverza film. Jo, přesně, tady to se bavím, že jo. Že to bude jeden o Rey Skywalker, myslím, teď si nejsem jistý na ten půl 100% věřím, že bude skvělý. Jo, přesně. No, o T-Ray, která bude tam něco trénovat, to je asi z těch 3 filmů, který mě zajímá fakt nejméně upřímně. Pak tam je ten další, o tom Mandovi, Ahsoka, Mando, Boba Fett, těším se možná Luke Skywalker. Jo, to má být prostě jakoby završení, teď si myslím, že to má být časově poslední, jako z těch seriálů a spin-offů. Jo, na ten se těším taky strašně moc. A na ten poslední se těším úplně nejvíc. Teda jestli to dobře natočí, jestli to bude dávat smysl, jestli to bude dobře natočený a takovéhle věci, samozřejmě bla, ale fakt se strašně moc těším na ten film o zrození toho druhu Jediů a jak to se všechno vzniklo a takhle. Doufám, že tam nebudou navazovat na to téma, na to vědecký s těma, jak to tady bylo, s těma mitochondriema, nebo jak jsme tady zjistili, mikrochloriany. No přesně, doufám, že tam zase nebude a že to prostě bude víc takový záhadný a že se tam budou trénovat a že tam budou fakt dobrý příběhy nebo jakoby postavy a td. A fakt mě to zajímá. Jak já říkám, já tu prequel trilogii úplně miluju, ty postavy, ty lightsabery, tak doufám, že ten film bude povedený o tom vzniku. Hodil jsem tě na IG, třeba někdo dorazí. Yes, let's go, díky moc, díky. Takže jakoby já nevím, jak se ty filmy jmenujou, oni vlastně ještě vůbec nemají název, že jo, když oni vyjdou, tak za nějakých cca 5-4 roky. Nejdřív tak za 4 roky odhaduju. Jako těším se, mega se těším. Myslím, že budou první filmy, které už nebudou pojmenovaný epizoda 10, 11, 12, že jo. To už budou podle mě čistě jenom prostě filmy. Na způsob Rogue One, Sola a toho animovaného Clone Wars. A ten by měl být vlastně, jak to mám říct,
ten o tom zrození Jediů, tak ten má být časově jako úplně první, ne logicky. To bude ještě před epizodou 1. Ten o Mandovi, Boba Fett, Ahsoce a td, tak ten bude někde mezi, ne? To bude na konci toho, té druhé fáze v uvozovkách. Na konci imperiální fáze asi. Takhle to myslím, jako prostě na konci všeho, dá se říct. Prostě po Ahsoce, na konci všeho, když nepočítám tu sequelovou. No a ten další film o Rey má být po sequelech odhaduju, takže on to zabere všechno. On zabere jak začátek, prostředek, tak i konec. A jako upřímně mi se ani na ty sequelový strašně nelíbily ty trupři. Oni vypadají tak strašně. Jo, prostě vypadají divně a já nechápu. Vypadá to fakt divně. Já už ani nepamatuju, co se tam řešilo v těch 2 prvních filmech z té sequelové trilogie a fakt to nepotřebuji připomínat. Já fakt rád na to zapomenu, takže dával jsem si teďka zase rewatch těch všech filmů, viděl jsem znova tu prequelovou, takže jsem ji viděl 2krát a na podruhý jsem si ji zamiloval ještě víc a když jsem teďka koukal i na tu původní, na tu druhou trilogii s Lukem a tak to bylo pořád skvělý, jo. Úplně miluju ty filmy. Nikdy jsem to nečekal. Já když jsem poprvý rok zpátky otevřel ten watchlist, nebo jakoby tu timeline, jak se na to má koukat, tak říkal jsem si, seru na to. Upřímně, tam je tolik věcí, tam je tolik filmů, seriálů, kolik to může sčítat. Samozřejmě ne tolik jako Marvel, ale i tak. Prostě byl to pro mě těžký krok skočit do tak velkého filmového vesmíru. Je vlastně upřímně asi druhý největší, ne, po Marvelu. No, takže ty vole, kolik tam bylo? Tam bylo 12 filmů, pár seriálů tam už v tu dobu bylo, tam byl Mandalorian, Boba Fett, asi hádám. A ještě ty animovaný, říkám, na to sedu, to nikdy nedám. No jasně, že jo, když jsem šel postupně, koukal jsem se na to s bráchou, ten mě to i trochu zasvěcoval, že jo, říkal mi k tomu něco, tak totálně jsem tomu propadl, jo. Takže miluju to. Sice fakt mě mrzí ten strašný potenciál, nebo jak to mám říct, promárněný potenciál se seriálem Obi-Wan Kenobi. Upřímně ta první epizoda, když se na to ještě podívám, ta první epizoda po těch letech, to myslím, že bylo asi uteklo 5-10 let, tak nějak cca, je Ježišimarja. Ironicky, že prostě dokumentární film, nebo prostě dokument na ten samotný seriál má daleko lepší hodnocení než ten seriál, prostě to je ironie. Tak, tady ten seriál. Že prostě první epizoda byla strašně jako celkem skvělá, dal jsem tomu 4 odhaduju, jo, dal jsem tomu 4 a bavilo mě to po těch letech, jak to vypadá, jak se žije, že prostě on nemůže jít za tím Lukem, že ho ten jeho nevlastní táta, nebo ten, co o něj staral, vyhazoval Bena v uvozovkách. Bylo skvělý, jenže pak tam srali ty imperátory a tohle z toho, nebo inkvizitory, teď jsem jistý, asi inkvizitory. A bylo to strašný, jo. Myslím, že jsem pak tady, to byla ta 5., mám takový dojem, tady byly, nebo ta 4., teď se nejsem jistý, ty flashbacky s tím, s Anakinem, jo, to byla ta 5., tady jsem dal nejvíc, no, odhaduju. No a tady poslední jsem dal asi taky 4 nebo 3, jo 3. Takže seriálu jsem dal 3. A fakt mě to mrzí, já jsem se na ten seriál těšil. Vzhledem k tomu, že miluju ty prequely, tak jsem se těšil na ten seriál. A celkem mě to zklamalo, že prostě i ten vizuál, jako celkově toho seriálu vypadal divně. Jo, třeba u Mandaloriana. Jo, nebo u Andora, ty vizuály jsou tak krásný. Já Mandaloriana a Andora beru za ty nejlepší seriály. Hnedka vedl to Ahsoku, pak Obi-Wana Kenobiho a Boba Fetta. To mám na posledním místě, protože jsem přeskákal jenom ty epizody s Mandalorianem. A
Je to možná znehodnocení toho seriálu, za to se omlouvám, ale prostě jo, Boba Fetta jsem bohužel neviděl celýho, viděl jsem jenom ty scény, kde byl Mandalorian, protože jsem hnedka chtěl jít na 3. sérii. Takže tak. Takže tohle mě fakt mrzí, protože Deborah Chow mě zajímá, co udělala. Myslím, že to je ženská. No. Američtí bohové, nevím. Jenom jsem od ní. Jako asi pracovala na Mandalorianovi, ale kde ona dělala? Ona dělala tady v režii. Paradoxy ta režie u toho Obi-Wana Kenobiho mi přišla strašná, takže to je divný. Ale fakt mě tohle se mrzí, že ten Obi-Wan Kenobi nějak nevyšel. A no a to je jakoby všechno k tomu Obi-Wanu Kenobim, který mě zklamal. Tak, a teď jsme probrali za poslední půl hodinu skoro celý Star Wars. Jakože tak nějak v rychlosti. Vůbec jsem nečekal, že tady budu řešit nějaký Star Wars. Takže tak. Myslím, že tady asi Lorex celou dobu. Pokud jo, tak se ozvi. Teď nejsem jistý, kdo tady je. Já protože bych mohl dát asi nějaký tier list, ne? A když se bavíme o Star Wars, tak proč nedat tier list na Star Wars? Se všema i těma seriálama a tak. Myslím, že by to mohlo být totálně hustý. A furt tady nějaký člověk a neodepisuje. Nejsem si jistý, jestli ten Lorex nebo už odešel. Star Wars tier list. To bychom si mohli dát. Movies and TV shows. Jo, to je ono, to přesně potřebuji. A je tady všechno? Resistance. To je věc, kterou jsem radikálně nezmínil, jo. To je jedno z nejhorších věcí. Neviděl jsem to, nechci to soudit ani hodnotit, ale ne, to nemám v plánu. Je to strašně dětský na pohled a hodně lidí na to nadává. A proto nechci sám říkat, že to je špatný, ale nemám na to vůbec chuť. Takhle to řeknu, nemám na to chuť. Jak jsem říkal, Rebels, k ním jsem se ještě taky nedostal, ale určitě bych reálně jde do průměru. Jo. Ale teprve se k ním musím dostat. A už jsme se o tom bavili. Sabine, že jo. Je ta zelená, teď mi vypadlo jméno. Jo, takže B2, myslím, že se jmenuje ten droid. Tady vzestup Skywalkera. Toho jsem taky nedokoukal, takže tam do záru. A tohle, co jsem viděl, tohleto. Clone Wars, to je ten seriál. Jo, to jsem taky, ještě jsem se tomu nedostal. Takže jenom tady Clone Wars, film, Solo, Rogue One, jo, tady to už všechno jsem viděl. Takže jo. Začneme s čím? Začneme s původní trilogii. Půjde první díl. Já se tady vyhážu, jenom abych na ně viděl. Empire, to je dvojka, že jo, Empire Strikes Back. A další je tady, on tu není. Či tady není třetí díl. Co děláš, Strandu? Počkat, to je divný, to je nějaký divný. Jo, tady. Už jsem se lekl. Dobrý, takže nejradši mám upřímně asi první díl z té původní trilogie. Mám úplně nejradši. I ten druhý díl a sem dám ten třetí. Jo, ten byl trochu slabší, upřímně. Dobře, tak prequely. Tohle z toho. I když mám rád strašně prequely, tak tohle se bych dal někam níž, protože... Ne, počkej, ne, úplně na to moc nevidím, takže mi to mate. Tohle to nemyslím. Myslím epizodu 1.
epizodu 1. Celkem mě epizoda 1 nudí, viděl jsem ji 2krát a nudila mě i na podruhý, ale jako neříkám, nějaký ty věci tam jsou fajn, ale mě Jar Jar je strašně otravnej, pokud to říkám dobře. Já nevím, kam bych ho dál. Asi jsem, nejde to úplně nejhorší vyloženě, ale jako z těch, nevím, je to celkem takový nudný a moc věcí tam není. Jako skvělý vztah s tím Obi-Wan mezi Qui-Gonem, dobrý, jo. Upřímně i ty závody těch kluzáků jsou taky nudný, jako na podruhý jsem to už přeskočil, protože mi to nebavilo. Ale pár věcí je dobrých, třeba když se potká poprvé Padmé s Anakinem, je to hezký, jo. A i další věci prostě, ale no dobrý, prostě dám ho sem, ale pak když vyšla 2, klony útočí. Taky hodně lidí říká, že to je strašně jako ta 1, ale upřímně, já už mám daleko radši jak tu 1 a dal bych ji upřímně i sem, upřímně. Jako tu 2 a 3 mám strašně rád z těch prequelů, takže ji dám sem. Tady už mě strašně bavila ta chemie mezi Obi-Wanem, mezi Anakinem a jak byl strašně Anakin takový ještě nevyspělej, myslel si, jak je strašně mocnej a tohle a prostě třískala s tím nějaká ta puberta a zároveň to, že prostě, nebo ne puberta, to říkám blbě, ale prostě chápete, co tím chci říct, že prostě byl chvilkám egoistický a zároveň moc, nebo ne moc nerespektoval, ale jakoby chvilkama nerespektoval prostě Obi-Wana, že si myslel, že může dělat, co chce a takovéhle věci. No prostě byly s ním určitý problémy a viděl to i Yoda, viděl to Mace Windu a takhle, byl prostě neopatrný a proto se stalo ve 3. díle to, co se stalo. Tohle z toho, sakra, doteď to je můj nejoblíbenější film ze Star Wars. A ať si každý říká, co chce, ale fakt ten film mám nejradši. Jo, totálně skvělý. Neříkám, pro hodně lidí taky dobrý, ale nemyslím si, že pro většinu je to nejlepší. V ostatní řeknou, že asi Empire Strikes Back, Imperium vrací úder, že to je pro ně nejlepší seriál, film, ale pro mě to je Pomsta Sithu. Totálně skvělý. Já nevím, co bych tomu řekl, co přesně mě na tom bavilo, ale ty krásu, já nevím ani jako jak začít, jak o tom mluvit, ale prostě je to skvělý prostě, úplně to miluju. Jak říkám, znova vztah mezi Obi-Wanem a Anakinem. Dále tam už jsou lepší zápasy, to je taky jedna z věcí. Původně, nebo jakoby v původní trilogii, ty zápasy těch lightsaberů nejsou tak dobrý, jsou takový hrozně krása, jak to mám říct. Že prostě, když se mlátí těma lightsaberama, tak je to takový, i kdyby prostě ty meče byly strašně těžký a tak jo, že prostě to není tak skvělý, nebo už melu kravené, kolik je hodin? No, 8. Prostě chci říct, že když jakoby nikdo to není teďka. No prostě chci říct, že když jsem mlátil těma mečema, tak to není tak dobrý, jako v těch prequelech, kde strašně rychle s tím otáčeli a tak, zatímco v těch původních to působí, kdy byly strašně těžký ty meče, jo, takže prostě totálně dobrý souboje, viděli jsme i Yodu v akci, viděli jsme tam i na chvilku i Chewieho, což je super, že jo, proč ne, a třeba i příkaz nebo rozkaz, nebo teď se něco myslí 66, jo, taky prostě otočí se na to temnou stranu, zlom v tom filmu a jo, prostě luxus, jako já jsem si fakt užil i totálně bolestivá scéna, když vidíte ten vztah, že prostě Obi-Wan bral Anakina jako bratra, že prostě fakt několik let to cvičil, trénoval a najednou když vidí, že jeho bratr, jeho kamarád, jeho padavan přišel na temnou stranu a že prostě umírá, vždycky s tou žiju. Jo, takže
wow, prostě Pomsta Sithů úplně za mě nejlepší. Pak je tady Rogue One, to vlastně jo, je to jakoby časově, no, takže Rogue One bych dal asi sem, na to Ačko. A teď, když to, počkejte, když to teďka pospoju, tak jak by to šlo za sebou, tak Pomsta Sithů nejlepší, pak tady tu, jo, dobrý, a tady vůbec nekoukněte na to, jak je to pojmenované, jo, já to vůbec neřeším, prostě to beru jako Sko, Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, Ečko a takovéhle věci, prostě jak to jde postupně, vůbec neřeším nějaký Canet Master, nebo Master Knight, Padawan, prostě takhle, no a jakoby v tom Ačku za mě nejlepší je takhle dvojka, jo, pak tohle a Rogue One, jo, počkej sakra, jo, takhle, no, nebo nevím, jestli tam, asi epizodu 2 mám radši. A hlavně tam, jo, zpětně, když takhle řeknu, v epizodě 2 se ukázal i Mandalorian, nebo jakoby ten oblek, že jo, z Beskaru. Že paráda, jako dvojka je taky dobrá. Jo, a Rogue One, to jsem k ní neřekl, je to dobrý, fakt z těch novějších filmů, to je asi nejlepší film od prequelové trilogie, takže k tomu nemám co extra říct, taky na to navázali tím spin-offem k tomu filmu nebo k tomu prequelu Andor, taky parádní seriál, ale to už jsem říkal, takže i Rogue One, prostě byly tady ty sequelové trilogie, sequelové díly a upřímně tohle to hnedka vedle Sola, nebo Solo není tak dobrý, ale prostě od prequelové trilogie, když vyšla Rogue One, tak to bylo prostě asi nejlepší. Když to beru takhle, jakoby jak vycházejí, když vycházeli, jo. Takže Rogue One beru takhle, prostě fakt skvělý film, mám u ní asi 4 hvězdičky, no taky jdem, 4 no. Takže dál tu máme Sola. Solo je parádní, herec tam celkem i sedl tou povahou a nic extra vůči tomu filmu nemám. Je to skvělý film, jako, ale dal bych ho spíš tady do Bčka, jo. Pak je tady ten film Clone Wars. Zpětně tady k tomu filmu Solo nemám extra co říct, jo, takže to nechám takhle bejt. A jo, takže prostě Solo dám do Bčka, je to fajn film, je to takovej průměr z těch filmů, jo, úplně na chill. Viděl jsem ho jednou, asi úplně nepotřebuji vidět Sola někdy znovu. A jako jo, časem se ho určitě pustím, jako není to špatný film, ale nemám prostě potřebu ho vidět, když dávám celý rewatch všech těch filmů, tak Sola většinou nedávám, ale prostě časem si ho rád pustím, je fajn. Dobrý, tak teďka ten film Clone Wars, jak jsem říkal minule, tam jsem poprvé zahlédl Ahsoku, která byla fajn, měli celkem dobrý vztah s Anakinem a je to jakoby parádní start k tomu samotnému seriálu, který je ještě lepší jak ten samotný film, takže já bych ten film, jako takhle, on nebyl špatný, ale byl špatný. Já nevím, jak to mám říct, já jsem jako dobrý, byl OK, takhle bych to řekl, byl OK, ale dal bych ho spíš... Počkej, ne, to je blbost. Epizodu 1 nemůžu dát tak nízko, to je blbost. To je za mě průměr, jsem mu dal moc nízko. Počkej, teď jsem to blbě... Jsem trošku zmatený. Epizoda 1. Byl to za mě průměr. A na to jsem. Ne, tak sem bych to dal. Když jsem jistý, jestli dát do Bčka nebo do Cčka. Ale... Nevím, no. Říkám to spíš tady, jo. Je to prostě průměr. Zatímco ten film samotný byl horší jak ten film o epizodě 1, ale dám Clone Wars asi sem. Není to vyloženě trash, ale byl takový lehký podprůměr. A je. Já nevím, jestli si dát Mandalorian až nakonec, ale asi jo. Propackujeme tady tu trilogii a takže jak jsem říkal,
Počkat, takže takhle. Takhle, jo, takže první uděláme tady to necháme nakonec, co jsem neviděl. Takže tady ten první film není zas až tak špatný. Vyšel v roce 2015, já jsem to samozřejmě v tu dobu neznal, ale film není špatný. Je to asi lepší jak ten samotný film Clone Wars. To asi musím uznat, jo. Počkej, takhle bych ho spíš nechal. Epizoda 1 je určitě lepší jak jednička síla se provozí, to určitě, jo, takže takhle bych to nechal. Ale teď se půjde rapidně dolů, rapidně. Tohle je poslední film, který jsem viděl ze Star Wars. Jo, to je fakt, to byla síla. Já jsem se trošku i nutil do toho, na toto dokoukat. Já si pamatuju ten fight ke konci, jak mu tam předstoupil, nebo co, já už si to pomalu ani nepamatuju. Nemám extra co k tomu říct. Jo, a prostě, myslím, že to bylo tam, jak potkali po té době toho Luka Skywalkera. A on už nechtěl být Jediem a pak najednou, že chce být Jedi a takovéhle věci a pak tam ke konci byl na tom bojovém poli a nebaví mě to, prostě já fakt nemám rád prequelovou trilogii a jsem určitě ve velké většině, ale kam bych to dal, sakra. Tam jsem prostě, nebudu se s tím štvát. To samý, tohleto. Sice jo, viděl jsem asi přes polovinu, ale beru to jako, že jsem to viděl. Prostě ukončenou věc, kašlu na to. Jo, takže takhle bych to asi i udělal a souhlasím s tím, jo, tady by muselo být něco mezi tím, má to být až takhle nízko, jo, asi takhle, no a teď Mandalorian, takhle bych to nechal a jdeme na Mandaloriana, jo. Mandalorian, ty kráso. To je nejlepší věc ze všech těch nových filmů, nových seriálů a spin-offů a tohle všeho. Je to masakr, je to lepší jak Andor a podobně prostě. Jo, teď vidím, že ten není Obi-Wan Kenobi a Bad Batch a ještě nějaký ty věci, ale nevadí. Není tu ani Boba Fett, ale to je jedno. Boba Fetta bych dal asi sem bych dal na Knighta, možná na Padavana, takže záleží. Dál, nebo co tam ještě je, z těch dalších věcí, tam je vlastně Bad Batch, ten jsem neviděl, jo a Obi-Wana Kenobiho, ten bych dal, jo, tady bych dal, jak jsem říkal, Boba Fetta a sem bych dal Obi-Wana Kenobiho. A jestli to bylo lepší, jak síla se probouzí, nevím. Ale jo, asi je pro mě nebo nevím. Asi síla se probouzí lepší, jako byl Kenobi seriál. A nechám to asi takhle. Takže by sem mezi tady ty dva filmy padl seriál Obi-Wan Kenobi. A to je všechno z těch vedlejších věcí a prequelů a spin-offů a tak dále a tak dále. A teď jdeme už konečně na to Mandaloriana, kde bych sakra dal nikam jinam než na vrchol. A mám to upřímně radši, jak původní Star Wars. Jo. A tohle je asi trojice těch nejlepších věcí. Mám, jak říkám, Pomsta Sithů na prvním místě, na druhém Mandalorian a na třetím Nová naděje. Takhle bych to asi sestavil. A Mandalorian, sakra, co mám o něm říkat, prostě to je skvělý seriál. A jo, tohle je všechno, co bych tomu týdnestu řekl. A já to vlastně budu dávat i na YouTube. Takže já vám díky, právě jste koukali záznam ze streamu. Pokud se vám tady to video líbilo, samozřejmě dejte like, odběr a podobné věci. A vidíme se zase u něčeho jiného, takže zatím čus. Takže jo, to by to bylo. To bylo zároveň i pro video a jo. Každopádně
Takhle by vypadal ten tier list. Myslím, že asi v pohodě. Jako zapl jsem tenhle stream před hodinou a nečekal jsem, že tu budeme řešit Star Wars. Prostě myslím, že tu mám řešit jiné věci. Mám upřímně fakt radši Marvel nebo Harryho Pottera a jiný filmový série. Ale řešit tady hodinu Star Wars jako na první stream na YouTube, paráda. Nemám s tím žádný problém. A teď nevím, co dál, protože tu nikdo není. OK, nikdo tu zatím není a nemám čas tady bavit, takže asi spíš počkám, ještě než někdo dorazí. A když někdo do 5 minut nebo do 10 minut nepřijde, tak to už asi ukončím. Uvidím. OK, hele, takže už tu asi nic řešit nebudeme, nikdo nedoráží. Takže já vám strašně moc děkuju, že tu vůbec někdo byl, že jsme tu mohli řešit různý témata a podobně. Takže díky moc, já tady ten stream už ukončím a zdravím lidi ze záznamu. Pokud to fakt někdo koukal až sem, tak jste blázni koukat na něco přes 50 minut, skoro hodinu, ale i tak díky moc a já se s váma loučím a uvidíme se u něčeho jiného.